A Petrovi se nedáš natrlat, ani nevím. Jo. Pšt. Upír. Hospodě, já tam to všechno zabalej, se budu na to. Pojďte! Tohle byla moje záchrana. Rychle se všetci tvářte normálně. To je dobrý. Babičko, pojď se podívat. To je má chybu. Černý mrak už táhle smrťák zabíjal. Už táhle smrťák zabíjal. Já mám jít do na hrbatém koní z kosti jenom zvon. A kde jsou? Mám dojdeš? No musím hodit, já na to sedám. Výdrž ne, krutě. Aaaa, moje zásluhy! Sorry. Mirku, pozuj! Marcin,
Zdeni, pojď někam kolem. Ale už je natáčí, jo. Počít si to trochu.